Ústavu geoniky se zabýváme výzkumem intenzifikace účinku vodního paprsku. Vodní paprsek je v podstatě natlakovaná voda na nějaký tlak. V současné době ty tlaky dosahují až 690 MPa, což odpovídá hloubce vody 69 km. Takto stlačená voda potom projde velmi malým otvorem, takzvanou vodní tryskou, ve které se ta tlaková energie vody změní na kinetickou energii vodního paprsku, takže voda z té trysky vytéká rychlostí až stovky metrů za sekundu. A pak takový paprsek vody je schopen řezat v podstatě jakýkoliv materiál. Využití vysokorychlostního vodního paprsku zasahuje prakticky do všech oborů průmyslu i dalších aktivit člověka, od klasického řezání nejrůznějších materiálů až do oblasti medicíny. My se snažíme tu technologii aplikovat na odoberanie kostného cementu z kosti pre cementované endoprotézy tak, aby operácie boli rýchlejšie, pacient sa rýchlejšie zotavil, aby ho to menej bolelo. Problémom ostáva, že ten kostný cement ostáva na stene kosti a väčšinou v týchto prípadoch doktor musí kosť otvoriť, zobrať kladivo, dláto. Nazdávame sa, že by sme toto vedeli skrátiť, tento proces odoberania cementu, bez toho, že by sa tá kosť musela nejakým spôsobom ničiť, narušiť, pretože už toto samotne predlžuje proces uzdravovania pacienta. Zařízení, které vidíte na robotu, je to soubor diskelingové trysky, která se v průmyslu používá pro odstrajování okují. My se tady v laboratoři snažíme vyvinout alternativní trysku. Tlak, který se běžně používá pro ten hydraulický diskeling, je 400 barů. Pro srovnání, tlak v kole pneumatiky osobního automobilu je kolem 2 barů. Tady toto zařízení se jmenuje zařízení pro řezání abrazivním vodním paprskem. Tato technologie dokáže například uříznout velmi tlusté materiály. Tady můžete vidět řez na hliníku, který je tlustý asi 30 cm. Ta technologie se může použít na předměty, které jsou tlusté i například 1 metr. U nás se věnujeme výzkumu jednak abrazivních materiálů, které se přidávají do toho proudu vody. Děláme výzkum jejich řezných schopností, jejich účinků na opotřebení abrazivní trubice. Výhodou té technologie je především to, že dokáže dělat tvarové řezy a neovlivňuje materiál tepelně. Pracoviště vodního paprsku na Ústavu geoniky je vybaveno špičkovou technikou, zejména díky projektům Evropské unie. A myslím si, že co se týče vybavení, rozhodně patříme do evropské špičky, ne-li do světové. A také výsledky našeho výzkumu jsou na špičkové úrovni, což dokládají i patenty a licence, které máme uzavřené se zahraničními partnery.